diavolo, io so che invece Já nevím, já bych jeden v autě vzal do tady helmy. Hostel jsou v tom, fotosek. Do you
be somebody like you. Little matter what you say, I know I could never fall someone else's love. Ale sedí. No to kdo běžíte? Pod pět jako v Rysově. No mají tady pěkný kávu, když teda. Jo, byli tam všichni, co byli tam všichni. Dobrý, zastav to! Místo 13. je zde na Lochousice. Lochousický chlapy měli čas 26.85 v prvním kole. Dobře. Místo 12. smíšené družstvo Holíšov. Ženy 4x, Holíši 3x.